Yanfeng je celosvětový lídr v oblasti řešení automobilových interiérů. Zabývá se výrobou hlavně přístrojových desek, dveřních výplní, střešních konzol a přihrádek spolujezdce. Působíme po celém světě. Náš závod je vlastně nejnovější v Evropě. Nyní hledáme lidi na pozice operátorů, team leaderů, seřizovačů, údržbářů, procesních inženýrů a inženýrů kvality. Pokud chce někdo pracovat pro společnost Yanfeng, stačí, aby měl chuť pracovat a chuť se dále vzdělávat. Všechno, co k dané práci bude potřebovat, ho naučíme my. Yanfeng nabízí dlouhodobé stabilní zaměstnání, zároveň umožňujeme zaměstnancům i kariérní růst a nabízíme i spoustu různých benefitů. Mezi hlavní benefity Yanfengu patří příspěvek na dopravu, příspěvek na penzijní připojištění, dotované stravování a v neposlední řadě i věrnostní bonus za délku zaměstnání pro společnost. Kariérní růst je jedním z velkých benefitů naší společnosti. Každý má možnost svoji kariéru nastartovat například na pozici operátora a posunout se na team leadera, shift leadera i někam dál. Na práci v Yanfengu mě baví přístup s moderníma technologiemi. Dostanu se k moderním technologiím. Pracuji zde 1,5 roku. Mám na starosti veškeré procesní parametry, aby byly dodržené výrobní postupy, technologie, aby byla zajištěna výroba. Na práci v Yanfengu mě baví nová příležitost. Posouvám se furt někam dál. Zatím jsem se posunula z operátora na team leadera. Proč jsem si vybrala Yanfeng, je to kvůli tomu, že mám ho ve svém rodném městě a baví mě ta nová příležitost spolupracovat na výrobě nového auta. Za největší benefit v Yanfengu považuji dobrý platový ohodnocení a práce s lidmi.